Když by byla normální doba a nebyla ta doba, která právě teď je, tak byste se třeba vraceli z divadla touhle dobou. A třeba byste se vraceli z Národního divadla. A tak si aspoň o Národním divadle dneska budeme povídat s režisérem, pedagogem a generálním ředitelem Národního divadla, panem magistrem Janem Burianem. Dobrý večer. Dobrý večer. Čím žije ředitel, generální ředitel Národního divadla v tuhle pohnutou dobu? Tak můžu vám říct příklad z dnešního dne. Dneska jsme měli ráno poradu vedení, kde jsme asi tak po 16. předělali plán premiér na další 2 roky. Zrušili jsme dalších několik týdnů plánovaných představení, některá jsme přeskupili do příštích 2 let, některá jsme zrušili bez náhrady a následně potom začaly probíhat všechny schůzky, které probíhat musí, to znamená plánování nové všech zkoušek, včetně vlastně celé příští sezóny, přeplánovávání rozpočtu a přeplánovávání všech smluv, kterých jsou opravdu stovky se všemi možnými externími spolupracovníky. To teď budeme dělat tak 2 týdny. Až ten plán dokončíme, tak se zase rozhodneme, že to změníme. A takhle asi žijeme rok. Žijí tak nejenom my, žijí tak mnozí. V tomhle státě samozřejmě čím ta instituce je větší a čím ten provoz je komplikovanější, tak tím ty změny se provádí hůře. No, vlasy vstávají hrůzou, ale myslím, že je to skutečně obvyklé všude. Mně to přijde šíleně frustrující a neumím se vžít do role baleťáků, do role zpěváků, kteří dennodenně musí cvičit, protože kdyby necvičili, tak už v životě si před publikum nestoupnou a nezaspívají a nevědí, kdy si před to publikum budou moct stoupnout. Jak to snáší? Jaké máte s nimi kontakty? Jsou frustrovaní? Tak ta nálada se samozřejmě nijak nezlepšuje v celé společnosti, tak pochopitelně, že je to cítit v každém divadle, proč by to nebylo cítit v Národním, kde taky pracují talentovaní, ale přece jenom normální lidé. My se snažíme, kde to jenom trochu jde, aby se lidé udržovali v kondici. Tanečníci samozřejmě musí mít tréninky, musí tančit. My máme takový speciální omezený režim po menších skupinách. Testujeme je tam pravidelně už dlouhé měsíce. Ne nikoli v posledních pár týdnů, ale opravdu už mnoho měsíců. Snažíme se to prostředí vytvářet co nejbezpečnější. Co se týká herců, zpěváků a muzikantů, tak samozřejmě všichni se nějak té profesi věnují, opakují si věci, učí se, ale pochopitelně, že třeba hudebníci potřebují taky hrát v orchestru, nestačí cvičit doma, ono můžete nakrásně 4-5 hodin doma cvičit, což většina z nich samozřejmě dělá, protože to prostě nemůžete nechat, jinak byste ztratila ty dovednosti a ty kompetence. Ale ta souhra v tom orchestru je klíčová a tu ničím nenahradíme. Teďka jsme díky tomu novému lockdownu udělali ještě přísnější opatření, takže teď třeba orchestry a sbory nezkouší. Tak je to zajímavé, protože půlka lidí telefonuje, že chce co nejdřív začít zkoušet a že jako už ať nejsme tak přísný, půlka lidí říká, že zase se bojí, ať to ještě prodloužíme. Snažíme se to nějak vybalancovat. Není to snadné, není to snadné pro nikoho. Dá se vůbec plánovat? Vy jste říkal, že jste dneska plánovali, že jste rušili záležitosti, které byly naplánovány. Podle čeho se řídíte vůbec? No, máme k dispozici takový základní ekonomický nástroj, který mají k dispozici úplně všichni v tomhle státě stejný, a to je křišťálová koule. Takže vždycky ráno se do té křišťálové koule všichni podíváme. Podle toho se rozhodneme, od kdy zhruba bychom tak mohli něco začít dělat a hrát pro diváky. Podle toho to naplánujeme a za týden se do té křišťálové koule podíváme znovu, zjistíme, že jsme byli příliš optimističtí a ty plány změníme. Ale plánovat musíme, protože
To jsou stovky smluv s externisty, jsou to dodatky k pracovním smlouvám, jsou to termíny pro umělce, váže to na spoustu dalších aktivit těch lidí. Musí mít plán práce nějaká technika, údržba, výroba. Prostě je to velká továrna, takže dělat to musíme. Jak říkal, nevím, před dvěma dny jeden můj kolega, také ředitel jednoho z divadel, to je teďka naše nejoblíbenější činnost, plánování za tím účelem, abychom to mohli přeplánovat. Ale nemá cenu si stěžovat. Já myslím, že daleko horší jsou ty důsledky vlastně té desocializace té společnosti a těch zpřetrhávaných a zpřetrhávajících se kontaktů nejen prostřednictvím umění, ale prostřednictvím dalších kulturních a sociálních aktivit. A to může mít nějaké důsledky, které asi dneska úplně netušíme, jaké, ale dobře tušíme, že nikoliv snadno překonatelné. Co vám teď říká ta křišťálová koule, když do ní koukáte? Tak od kdy plánujete, že by eventuálně, a teď bude plné hlediště, nebo tam bude polovina lidí, nebo budou testovaní? To... No, já myslím, když odpovím úplně vážně, že musíme začít daleko víc všichni uvažovat strategicky a musíme uvažovat v horizontu 2-3 let. Že taková ta fixace na to, co bude za týden, za 14 dní, která, myslím, převažuje v té společnosti, není úplně šťastná. Ono za první strašně se celá společnost koncentruje na nějaká čísla a výpočty, které strašně málo ovlivníme a je pak strašně frustrovaná, že za týden to není lepší. A za druhý ten problém už je tak hluboký a rozsáhlý, že jeho, řekněme, revitalizace té společnosti rozhodně nebude trvat 14 dní. A my potřebujeme mít strategie, co budeme dělat příští 2 roky, jak na tom budeme finančně, které věci budeme podporovat, jakou budeme dělat produkci třeba v té struktuře a v tom množství. A to jsou všechno strašně důležité otázky, které si musí položit jak managementy těch veřejných institucí, tak ale taky politici a tak taky ministři a tak taky, nechci to příliš tady v noci rozebírat, ale tak taky politické strany, které kromě plánu rozvolňování také musí přijít s plánem obnovy kultury a vzdělávání, protože to, že jsme zavřeli školy, nebo to, že třeba vysokoškolští studenti už skoro rok nechodí do školy, to je potřeba nějakým způsobem kompenzovat a to se nevyřeší za 2 měsíce. Čili my potřebujeme nějaký plán na 2 na 3 roky, jak vlastně zaprvé tu kvalitu doženeme a jak ten život obnovíme nejenom co nejrychleji, ale také co nejudržitelněji. Ono asi nebude stačit spanikařit a teď za 14 dní všechno otevřít a tvářit se, že je to normální. Takhle to nepůjde. Lidi ztratili spoustu návyků, studenti ztratili spoustu disciplíny, spoustu takových těch režimových zvyklostí. A to samé je i v divadle. Prostě navrátit ten rytmus práce vůbec nebude snadné. Myslíte si, že ještě se navrátí kdy to, co bylo před tou pandemií? Jak nás ta pandemie změní? Jak změní divadlo? Podívejte se, po každé krizi se věci mění a nějak se srovnávají hodnoty, ale na druhou stranu, já jsem v tom zásadním optimista. Víte, podle předpovědí Mudrlantů divadlo už zanikalo jenom ve 20. století asi 3x. Ve všech válkách zanikalo, při vzniku rozhlasu, televize, s rozšířením sociálních sítí. Výsledek vždycky byl, že lidi chodili do divadla ještě víc. Takže já si myslím, že to je nějaký nenahradí. Koncerty, živé divadlo, živé koncerty, shledávání lidí je prostě způsob, jak si uvědomujeme vůbec smysl naší existence, emoční kvalitu naší existence. To nikdy v plnohodnotě nenahradíte sledováním žádných videoprogramů. A to teď nemám vůbec nic proti televizi nebo sledováním nějakých filmů na počítačích. Ale je to prostě zážitek jiného druhu. Potomhle já si myslím, že bude hlad. Ale teď jde o to, aby ta nabídka taky odpovídala tomu změněnému a měnímucímu se společenskému vědomí, které prostě bude k rizikům a k životu ve společnosti určitě přestupovat jinak. A o tom musíme hodně přemýšlet a samozřejmě včetně umělců. A tušíte už jak?
Nevím, to budeme vědět, až to bude, ale já si troufám předvídat, že poměrně velká část společnosti si může v lepším případě uvědomit, že záleží na některých hodnotách daleko víc, než si myslela. Že ty samozřejmé věci, jako že se sejde velká rodina, udělá se velká svatba, lidé jsou si věrní, pomáhají si, chodí spolu do divadla, dají si kafe a říkají si něco hezkého, že to bude daleko důležitější a že to může paradoxně být nějaký optimistický výsledek téhle krize. Že sice možná materiálně se ta společnost zabrzdí a nebude v takovém materiálním blahobytu, ale paradoxně se může dostat do daleko většího duchovního blahobytu. Pokud to takhle dopadne, tak to byla krize užitečná. Když komunikujete s hosty ze zahraničí, kteří jsou na scéně Národního divadla pravidelně, mají oni stejné pocity? Jsou vlastně po celém světě na tom stejně jako my? Je to velice podobné. Já jsem v nějaké organizaci, která sdružuje 200 velkých operních divadel z celé Evropy a jsem ve vedení té organizace. Vydáme se poměrně často, vyměňujeme si zkušenosti. Všichni nadávají na své vlády, že to nezvládají. Přestože každá vláda to zvládá trošku jinak a v jiném časovém období. Všichni jsou zoufalí z toho, že ztrácejí ten přímý kontakt se svým publikem. Všichni dělají maximum pro to na sociálních sítích a já nevím, všude možně, aby se připomínali, aby se lidi na ně těšili, aby byli připravení. Všichni mají obrovskou strach z budoucnosti, z financování veřejných služeb, včetně kultury. Ale na druhou stranu, ne všichni, ale velká část těch lidí je optimistická v tom smyslu, o kterém jsem mluvil. Protože si říkají, dobře, chodili jsme do divadla, jak někdy někteří vládní představitelé poměrně, bych řekl, nekulturně říkají na ty volnočasové aktivity. No. A teďka nám došlo, že to nejsou volnočasové aktivity, ale že to je jedna z nejdůležitějších věcí, které jsme v životě dělali. A já musím říct, že já mám opravdu desítky a stovky takovýchhle reakcí od našich diváků, kteří kromě hladu po tom sociálním kontaktu opravdu se strašně těší, až uslyší třeba živou operu, protože jim to emocionálně chybí. Prostě a i když sledují ty naše přímé přenosy, já nevím, co všechno intenzivně, tak všichni říkají, no ale prostě nahradit to tím živým zážitkem, když sedím v divadle společně s dalšíma 900 lidma a vnímáme nějakou krásu, to nejde. My jsme tu mluvili o tom, jak se divadlo proměnilo nebo spíš neproměnilo během pandemie nebo kam se může posunout, ale jak to bude, až třeba pandemie skončí, bude turistický ruch, přijedou ti diváci operní, kteří chodí třeba do Státní opery na velká operní představení, na Nabucca, Dona Carlose, přijedou, nebude Národní divadlo spíš se muset soustřeďovat na českého diváka? No, narážíte úplně správně na poněkud zvláštní postavení Národního divadla, řekněme v kontextu ostatních českých divadel, protože když to řeknu co nejstručněji, Národní divadlo si musí na svůj provoz vydělat rekordních přes 40% rozpočtu. To je třeba v procentech dvakrát víc, než je úspěšné divadlo třeba v Německu nebo v Rakousku. Je to dohromady tolik peněz, co bohatě pokryje celý rozpočet, řekněme, jiného velkého operního divadla v Čechách. A samozřejmě, abychom ekonomicky vyšli, tak my potřebujeme, aby k nám chodili jak návštěvníci praští, tak i ty desítky procent mimo pražských návštěvníků a i samozřejmě zahraniční návštěvníci. Je to podobné u všech operních divadel ve velkých kulturních centrech. Podívejte se do Vídně, kde bez turistického ruchu by to operní divadlo nepřežilo. Podívejte se do Londýna, běžte do Hlediště v New Yorku, v Metropolitní opeře, uvidíte, že tam sedí daleko větší procento cizinců, než je tomu ve Státní opeře nebo v Národním divadle.
prostě ta poptávka v Čechách je nějaká. Já si myslím, že my ji bohatě uspokojujeme, ale samozřejmě otázka je, jestli v příštích 2-3 letech budeme moct hrát 400 operních představení a vyprodat je. To se obávám, že prostě možné nebude, protože ten turistický ruch se tak rychle neobnoví. A dokonce se můžeme domnívat, že se neobnoví tak rychle ani mobilita uvnitř České republiky. A bude to mít příčin víc. Jedna bude samozřejmě asi přetrvávající obavy a druhá taky může být ekonomická, protože my spoustu vstupenek prodáváme rodinám, které jezdí do Prahy, do divadla, podívat se na Prahu, jít si tam na večeři, jede celá rodina. Vstupenky jsou poměrně drahé dneska, ty náklady nejsou jenom ty lístky, je to taky ta cesta, lidé se musí oblíct, musí někde jíst, jdou se někam podívat a tak dále. Čili takový výlet do Prahy je prostě nějaký náklad pro normálně příjmovou rodinu, neli pro prarodiče s vnoučaty. Čili já si myslím, že to 2-3 roky bude trvat, než se to obnoví. Konec konců sedíme v Praze, víme, jak vypadají pražské ulice, když tu nejsou turisti, a jak vypadají pražské ulice, když tu jsou turisti. Netýká se to jenom divadla, týká se to všech služeb v oblasti turistického ruchu, hotelů, restaurací a ostatních navazujících služeb, včetně květinářství. Čili to opravdu žádná legrace nebude. Praha se stala velkým turistickým populárním centrem a bude trvat dlouho, než se obnoví. Nemyslím si, že se to tolik bude týkat ostatních českých divadel, ale budeme s tím muset počítat. My chystáme i nějaké premiéry českého repertoáru nové, my na příští rok. V této chvíli, prosím vás pěkně, což nemusí za 14 dní platit, máme naplánováno asi 25 titulů, rekordní počet, protože samozřejmě chceme uvést i ty tituly, které zkoušíme teď a které uvádět nemůžeme. Máme tam plánovány nové premiéry, třeba Rusalky a Prodané nevěsty a Mozarta, čili myslíme i na tohle publikum s nějakým, novou Carmen máme připravenou s nějakým důrazem na to, abychom samozřejmě lidi co nejdříve do divadla na ty oblíbené kusy, řekněme, přivedli. A proměnili jste nějak ten původně plánovaný dramaturgický plán? Jo, proměnili jsme ho strašně moc. Nevím, třeba dneska jsme odkládali jednu českou operu zase o rok, a to už po třetí, řeknu příklad. Dneska jsme to nějak odsouhlasili v nějaké úplně nové verzi. Samozřejmě některé tituly jsme i byli nuceni zrušit, protože i výrobně, i finančně už bychom je nebyli schopni vyrobit. A některé tituly naopak zase dáváme dřív, než jsme chtěli. Měníme to taky i podle nějakých finančních odhadů. My taky třeba počítáme s tím, že ještě na podzim nemusíme hrát pro úplně plné hlediště, že asi budeme hrát třeba s menším orchestrem, s menším počtem účinkujících, že budeme se dál testovat, čili máme variantu takového COVID repertoáru, jak tomu říkáme pracovně, kdy ještě nebudeme uvádět třeba ty nejpočetnější umělce, tak třeba počítáme s tím, že asi Carmen budeme uvádět až v dalším roce, protože tam potřebujeme velký sbor, to nemůžeme hrát s malým sborem, takže to asi budeme nuceni odložit. No, tak takhle uvažujeme samozřejmě nejenom my, ale všechna divadla. Doufejme, že hlavně se už dozvíme nějakou relevantní predikci, mohu-li to říct těmito cizími slovy, kdybychom mohli alespoň něco začít zkoušet provozovat třeba pro omezený počet diváků, abychom vůbec vyzkoušeli ten zájem. Protože vemte si to, že my běžně prodáváme vstupenky půl roku dopředu, prodej je totálně zastavený. Představa, že nám někdo 2. dubna řekne, že od 10. můžeme hrát, je úplně nereálná. My budeme potřebovat určitě aspoň 4 týdny na to, abychom zahájili prodej, zorganizovali práci, abychom ty inscenace oprášili. Musíme všechno znovu zkoušet. My nemůžeme zkoušet do nekonečna bez diváků. Musíme ty opakovací zkoušky udělat prostě před tím představením, protože to, když je uděláme teď a budeme to hrát za 3 měsíce, tak to je, jako kdybychom je nedělali.
Uvažujete i třeba o nějakých open air představeních venku někde na piacetě? My v tímhle směrem moc nejdeme jako Národní divadlo, protože my máme tak náročné ty inscenace i technicky, že jsou obtížně přenositelné. My počítáme, že budeme hrát na festivalu v Litomyšli, to by snad v této chvíli mělo platit. Máme dokonce ještě stále nějaké zájezdy naplánované. Měli bychom v květnu do Španělska s Labutím jezerem, protože Španělsko je jediná země, kde se smí hrát divadlo už. Máme nějakou koprodukci s Bilbaem, kterou nějakým způsobem urychlujeme, protože tam taky možná v červnu budeme moci odjet s nějakou inscenací, což je nějaká koprodukce, kterou teďka se snažíme urychlit a spíš se soustředíme na ty různé, my děláme nějaké i filmové premiéry, děláme hodně těch výchovných programů, máme nový podcast Národního divadla a spíš se snažíme i tímto směrem. Ale divákům obecně můžu říct, protože jsem v kontaktu s ostatními řediteli, že řada divadel na těch oblíbených destinacích bude hrát tam, kde se v létě hrává, to znamená v Brně, nevím, v Pardubicích, co já vím, a tak dále, chystají letní program a ta nabídka tu bude dostatečná. A jak udržujete kontakt s diváky? Vy už jste na to narazil, že po internetu máte různé nabídky? No, my máme několik takových programových, řekněme, línií. Za první je to podcast Národní divadlo, kde můžete si poslechnout různé, nevím, třeba pořady o premiérách, o zákulisí, o umělcích. To je na všech podcastových kanálech dostupný. Děláme nějaké online premiéry. Teď jsme začali zkoušet třeba premiéru speciálně, která bude filmová. Idiota, uvedeme taky premiéru v činohře Duchové jsou jenom lidi, taky formou vlastně takového zajímavého filmového experimentu. Chystáme nějaké přímé přenosy, další s Českou televizí, další by měl být například Don Giovanni, nová inscenace, která je rozeskoušená, bude za chvíli uvedená taková baletní premiéra, budeme natáčet Spící krasavice, teďka získali jsme na to práva koncem března. Máme těch aktivit opravdu celou řadu, divadlo v tomhle směru je, bych řekl, ještě aktivnější, než jsme mysleli. Budujeme vůbec jako úplně novou digitální platformu, což bychom rádi vůbec v budoucnu některé ty aktivity udrželi online, protože máme, nevím, v tisíci lidech, v tisícovkách lidí tu sledovanost. Dneska já jsem odcházel z divadla, běžela třeba debata s naší vedoucí archivu. Já jsem odcházel, nevím, v půl, po 1,5 hodině, furt se tam lidi ptali, furt se zajímali o různé věci ze zákulisí divadla, až jsem říkal, že to je obdivuhodný, ona teda mluvila moc zajímavě, tak to v podstatě denně můžete něco nového na našich webových stránkách Národního divadla najít. Ale nejsou to ty emoce. Není to to divadlo, není to... Není, tak divadlo je živé umění, prostě divadlo nenahradíte tím, že to natočíte. To všichni dobře víme a má to své hluboké příčiny v kultuře, protože prostě lidé, když chtěli se o sobě něco dozvědět, tak vždycky si ty životní situace přehrávali. A čím ta situace byla dramatičtější v jejich životě, tím víc potřebovali si ji zahrát, aby jakoby prožili se všemi emocemi, ale na nečisto. Takže si přehrávali lov, přehrávali si smrt, přehrávali si zrození dítěte, přehrávali si zradu, nevěru, vraždy, přehrávali si neřešitelné situace. A to trvá, co lidská kultura kulturou je. Já vždycky studentům s takovým s tím zadosti učením říkám, že kultura umění tady byly opravdu dřív než kapitalismus. Že to není tak, jak někdy slýcháváme, že nejdřív musí běžet ekonomika, až si na to vyděláme, tak budeme mít umění. Ne. Umění a zájem lidí o divadlo a o živé umění tady byl opravdu dávno, dávno před tím, než se společnost začala vlastně pořádně organizovat a strukturovat a před nějakými národními státy a tak dále. Čili já pevně věřím a vidím to na tisícovkách lidí, kteří do divadel denně chodí,
že je to nějaká základní lidská potřeba, která, jak doufám, dokonce možná může být ještě důležitější, protože už jsme v historii nějaké krize zažili a máme obojí zkušenost. Jo? Jednu máme i tu, že třeba na chvíli ten zájem o divadlo pominul, protože třeba společnost se stala divadlem. Zažili jsme to v 90. letech. Ano, jo? Najednou, po 89. Najednou ty divadelní události byly v televizi, tam se lidi hádali, řešili něco, že jo. Takže vlastně jakoby ta scéničnost, jak říká pan profesor Vostrý, kterého tímto zdravím, najednou se objevila jinde. Ale trvalo to 2-3 roky, lidi se zase do divadel vrátili, že jo. A zažili jsme i jiné krize, kdy třeba po válce byl absolutní hlad po divadle a začal obrovský boom a divadla se zakládala i v naprosto malých městech, byly stále divadelní soubory. Tak sdílím váš optimismus a kéž bychom se toho brzo dočkali. Vy jste, pane řediteli, také profesorem na divadelní fakultě Akademie muzických umění. Ano. Jak se učí divadlo online? No, strašně špatně. Dokonce vám musím říct, že jestli je mi někoho líto, tak jsou to studenti a zejména studenti prvního ročníku, kteří zatím za celý ten rok měli 2 týdny výuku naživo. My samozřejmě můžeme dělat ty jeden na jednoho konzultace, takže pedagogové s nimi dělají nějaký monology. Učíme online, já tam učím předmět, který jsem měl zrovna dneska, který se jmenuje herecká propedeutika, tak snažíme se probírat takové ty teoretické věci, ale bez těch praktických cvičení to jde hrozně špatně. No tak prostě herectví je fyzické, herec hraje tělem a ve chvíli, kdy to tělo nemůžete živě používat v prostoru a v dialogu s ostatními, tak to skoro nejde. To samé je problém 4. ročníku, to je teď můj ročník, který by měl celou tu sezónu hrát v disku. Měli jsme za celou sezónu jenom 4 představení. Máme hotovy 4 premiéry, z toho 2 jsme nehráli vůbec. A samozřejmě ten problém je, že krom toho, že ty studenti nemají skoro žádnou zkušenost s kontaktem s tím divákem, tak ještě navíc se nemůžou prezentovat před tou odbornou veřejností a tudíž nemají dost příležitostí se ucházet taky o práci. Je to mimořádně talentovaný ročník a je mi jich opravdu upřímně líto. A myslím si, že jedna z těch úvah na ty příští 2-3 roky, jak jsme spolu mluvili, musí být o tom, jak těm studentům ten program budeme dostatečně kompenzovat a tu výuku nějak prodloužíme v příštích semestrech několika, tak, abychom prostě ty věci, které mají umět a znát, dohnali. Nedovedu si vůbec představit, že jim napíšeme nějaké známky za to, že chodili se dívat na herectví na televizní obrazovku. A myslím si, že se to netýká jenom výuky herectví. Myslím si, že podobný problém bude v přírodních vědách, nevím, v technických oborech a tak dále. Je to jedno, bych řekl, z úplně klíčových témat, které musí ta společnost řešit a které se nevyřeší jenom tím, jestli budou nebo nebudou maturity. Ten problém je opravdu hlubší a vážnější. A jde to vůbec vyřešit? Jde jim posunout tu výuku? Protože nakonec budou přijaty další děti do prvního ročníku. Ptáte se úplně správně, protože na to, abychom vlastně zvětšili tu výuku o celý jeden ročník, na to nejsou prostory, kapacity, peníze, není ani dost učitelů, ale myslím si, když bude vůle a najdeme nějaký model, jak holt zkrátíme ty prázdniny, prodloužíme ty semestry, zintenzivníme tu výuku, přidáme nějaké hodiny a holt se budeme muset jako pedagogové činit více a ty studenti taky. A já předpokládám, teda aspoň u studentů vidím, že chtějí, tak to možná ne ze 100%, ale z větší části doženeme, protože to není jenom herectví, jsou to taky pohybové disciplíny. No, vemte si, že my učíme pohybové disciplíny online, no, tak prostě pohyb musíte učit na sále, v kontaktu, oni musí tvořit, musí si vymýšlet v nějakém živém fyzickém dialogu věci, to prostě nejde dělat doma v bytě. Prostě nemůžete hrát Hamleta v ložnici pro diváky. Nemluvě o tom, že to představení je sice naskoušené na jevišti a tam se předvádí, ale ono vzniká až v představě diváka.
A ten herec, pokud chce tu roli mít hotovou, tak on ji vlastně dodělá vždycky až tím divákem, protože teprve z těch reakcí vidíte a cítíte, jestli hrajete dobře, jestli to, co vlastně odevzdáváte, abyste oživila tu představivost diváckou, jestli funguje nebo nefunguje. A to prostě bez toho kontaktu s tím hledištěm nejde. Tak máme tam velký, velký dluh a vůbec, jestli mohu říct ještě jednu větu, jestli si myslím, že tahle krize přináší nějakou vážnou škodu, tak je to, a tak to není originální, to říká spousta lidí, tak je to škoda do toho, tak jsou to škody do vzdělávání od dětí až po teda mládež a studenty. To není žádná legrace, prostě lidi přijdou na vysokou školu, během toho prvního semestru musí získat nějaké úplně nové pracovní návyky, zvyknout si na novou situaci, naučit se nějaký režim, musí se naučit studovat. To nemůžete prostě tyhle fáze přeskočit, je to jiný typ studia. Ve chvíli, kdy na to není prostor, tak se to ty lidi ani při nejlepší vůli nenaučí. A tohle prostě musíme vrátit a to vyžaduje nějaký čas a kázeň a uvědomělou práci. Člověk pořád čeká na nějaký zásah z hůry, že někdo přijde a řekne a bude to tak a tak. A teď dokážeme my sami takhle v diskusi nastínit tu cestu, která bude. Je to asi docela složité na všech frontách. Hlejte se, já si myslím, čím méně toho budeme řídit centrálně, tím lépe. Jo? Prostě tady na té pandemii vidíte, že když chcete něco centrálně řídit, že to nefunguje. Protože vymyslíte geniální plán, načež nastane zrada v detailu. Ano. A my od začátku jako ředitelé divadel říkáme, pro boha, nechte toho co nejvíc na nás. My jsme dostatečně zodpovědní, abychom věděli, jak ty naše zaměstnance neohrožovat. Jak ten režim nastavit, nebo aspoň většina z nás. A to já si myslím je úplně stejné na té škole. Stát má zajistit podmínky, legislativní a finanční, a má zajistit ten obecný rámec a samozřejmě dělat nějaká zásadní rozhodnutí, to znamená dospět na základě nějakých, pokud možno vědeckých dat k tomu, ve které chvíli tu společnost začne, jak se teď furt říká, uvolňovat. Já už to slovo nemůžu ani cejtit, protože mám vždycky pocit, že se někdo rozepne košily jako, a tím se to vyřeší. Ale prostě jak krok za krokem se ty zákazy zruší, prostě, protože my žijeme v době, prostě, kdy je zakázáno žít. Jo? A potom bych hodně věřil a myslím si, že v Čechách se na to můžeme skoro spolehnout na iniciativu lidí a na jejich nápaditost a i schopnost improvizace. A dostanou-li lidi tenhle prostor a nějakou morální podporu a řekněme i ekonomickou podporu, tak si s tou situací poradí daleko rychleji, než když jim budou úředníci stát nebo kdokoliv radit. Ona každá rada je drahá, jak známo, ale vidíte na té nenáladě z těch všech opatřeních, no proč to je? Protože nedomyslíte ten detail. Nedomyslíte. Ono ho nedomyslíte ani v tak velké organizaci, jako je Národní divadlo. Mně se samotnému stává, že vydám nějaký příkaz a za hodinu zjistím, že to ve 20 případech je blbost a musím se omluvit a předělat to. A natož pak, když řídíte stát, já se na nikoho nechci jako zbytečně zlobit, protože vím, jak je to obtížné, ale od začátku, myslím si, s řadou kolegů, abych se věnoval té kultuře, říkáme, víte, když dostaneme základní rámec, to znamená, bude to, co potřebujeme k dispozici a budeme na to mít prostě nějaký přiměřený prostředky, my si s tou situací poradíme i tak, že jsme schopni se sami mezi sebou domluvit. A já bych, jestli bych něco změnil, až se ta situace začne lepšit, tak bych hodně začal lidem věřit. Vložil bych jim maximum důvěry, že si s tou situací poradí. A pomáhal bych jim, že jim nebudu klást do cesty překážky žádné legislativní a že tam, kde to jenom trošku půjde, je podpořím i za cenu, a to je prosím můj názor, že to prostě nás všechny bude stát nějaké peníze a budeme se s tím muset chvíli vyrovnávat. Ale asi takhle bychom to udělali v každé rodině. Prostě když jsme v krizi, tak na chvíli
se chováme ukázněně a pak víme, že musíme začít znovu. A pak je nejlepší těm dětem říct, běžte do světa a najděte si nějaký způsob, jak vás bude bavit žít, než jim diktovat, že mají jít na pole a motičkou smějí kopat jenom doprava, protože vlevo brambory rostou později. Ty vaše děti z DAMU vymysleli během té pandemie, jak jste říkal, že dát důvěru a nechat vlastně od spodu, tak vymysleli třeba nějaký společný projekt? Jo, jsou naprosto skvělí. Kromě toho, že teda zkoušeli opravdu, jak to jenom šlo a učili se i tajně a já dobře vím, že se někde scházeli po bytech, aby se to doučili, aby jsme to nevěděli. Tak mají, teďka si vymysleli, napsali hru, vymysleli si představení, sehnali si na to peníze na internetu, dělají jiný projekty, píšou nám krásné dopisy, raději se, jak by mohli vlastně ty inscenace hrát i ve chvíli, kdy budou ze školy, aby ta práce nepřišla nazmar, přicházejí s konstruktivními návrhy, hledají si vlastní cestou nějaký divadlo, kde ty věci by se mohly uplatnit, chovají se absolutně slušně a v tomhle směru mám z nich radost. Nejsou to žádný kverulanti, který by si jenom stěžovali, že prostě vy jste se o nás nepostarali, tak my vás teďka nesnášíme. Naopak spolupracujou a tohle mi působí ten optimismus, který se tu snažím říct. Pane řediteli, užíváte si to dneska, že jste večer takzvaně venku, protože vy musíte být celý nesvůj. Každý večer na představení během normálního života a teď nejste trochu... Je to hrozně zajímavé. Já jsem zjistil, že vlastně celou kariéru jsem večer pryč. A teďka jsem rok večer doma. To je pro mě naprosto nezvyklá situace, musím říct. Tak dneska, když jsem sem jel, jsem si říkal, výborně, to je jako normálně, že přijedu v noci domů. Jo? Ale tak samozřejmě máme práci, která se dělá ve chvíli, kdy lidé večer chodí do divadla. Tak já se snažím chodit i do jiných divadel a to jak doma, tak i v zahraničí a tak dále, tak už se těším, až to zase bude možné. Ale zase, víte, vlastně vidím, jak ten život je jiný, když člověk přijde domů naplněný nějakým zážitkem nebo nějakou událostí divadelní nebo koncertem, jak úplně jinak usínáte a jak i ráno myslíte na úplně jiné věci. A myslím si, že to má takhle ohromná spousta lidí. A možná chci říct, víte, ono je jedno, jestli je pro vás největší radostí sedět u táboráku a zpívat nějakou country, anebo chodit na operu. To jsou všechno nějaké projevy, nějaké kultury. Nejlepší je, když máte rádi všechno a já nepohrdám ani jedním, ani druhým. A nejhorší je, když o tohle všechno přijdete. A jestli si uvědomíme, že jestli o něco nesmíme přijít, tak to je ta vlastní kultura a ta možnost, tak pak ta krize vlastně, pak si budeme moct říct si zaplať Pán Bůh za to. Čím teď žijete? Co vás třeba potěší? Co vás dokáže potěšit? Pustíte si muziku nebo přečtete knížku? No, je to, když budu upřímný, úplně zajímavý, protože člověk má, já běžně v sezóně trpím tím, že mám málo času číst a vždycky celý léto se snažím dočíst ty tlusté knihy, které miluju. A teď, když mám víc času, tak musím říct, že i já prokrastinuji a odkládám tu práci. Dneska ráno jsem si dal nějaké prostě seminární práce na stůl, že je určitě přečtu, jakmile budou volné chvíle, neotevřel jsem ani jednu, až si to vyčítám. A cítím i sám na sobě, jak člověk, když ztratí ten rytmus životní, jak ztrácí tu motivaci. A to já si nestěžuju, protože já osobně jsem na tom ještě opravdu dobře. Já mám co řešit od rána do večera. A mám poměrně ještě velký vliv na to, co se tam děje a co budeme dělat a co chystáme a musím myslet hodně dopředu. Takže já si osobně opravdu nemůžu stěžovat. Ale chci tím říct, že nějak rozumím té frustraci a rozumím i té klesající motivaci lidí jakoby něco dělat a
Je hrozně důležité, aby ti, kteří chtějí být, řekněme, lídry, jak se říká nehezky česky, aby byli schopni přinášet nějaká témata, aby lidi začali myslet víc dopředu. No, to je to, co vlastně se snažím říct celou tu hodinu tady. Někdy mám pocit, že nejenom, že nevidíme světlo na konci tunelu, ale pomalu už ani nevíme, kde je ten tunel. A bylo by dobré, kdybychom se přestali dohadovat, jestli otevřeme divadla 2. května nebo 6. května, ale kdybychom si byli schopni říct, že prostě ta situace bude ještě otevřeně několik měsíců problematická, že prostě žádný radovánky nebudou, ale že když ty podmínky dodržíme, že určitě v nějaký chvíli se budeme vracet a podpoříme se navzájem a stát nás podpoří a obce nás podpoří a budeme si vzájemně fandit, protože jestli si ta společnost nebude fandit sama sobě, tak nemůže vyhrát žádný zápas. Moc hezky jste to řekl. Skoro bych chtěla říct amen k tomu. Čím se třeba potěšíte? Čím si uděláte radost v téhleté době? Tak jo, čtu samozřejmě taky něco. Tak teďka čtu třeba knížku, kterou jsem odkládal půl roku. To je ta pana Čorné, ta tlustá kniha o Janu Žižkovi. Aha. To je hrozně zajímavý, byť samozřejmě musíte někdy číst detaily, které vás možná jako historika tolik nezajímají, ale je to krásný obraz života lidí ve středověku, kdy vidíte, jak zápasili vlastně taky se smyslem svého života a s tím, kam ten jejich život směřuje, jestli má nějaký přesah a z jakých podmínek ten přesah vlastně nebo to pokračování života v tom filozofickém slova smyslu může existovat. A už jsem v té době, kdy čtu o Žižkovi jako o hluboce věřícím člověkovi, který opravdu věřil ve smyslu plnost svého konání v takovém tom nejvyšším duchovním slova smyslu, ať už to bylo provázeno jakýmikoliv dalšími, řekněme, sociálními a materiálními a i, řekněme, válečnými problémy. A tohle je třeba nesmírně zajímavé. No a co mi udělá velikou radost vždycky, je nějaký pozitivní ohlas, který tu a tam dostávám i já na stůl, na nějaký náš program. Naposledy jsem měl opravdu velkou radost toho koncertu, který jsme dělali Národ tobě společně s Českou televizí, kdy jsme pozvali Kultura tobě, kapely, hrál náš orchestr, byli tam zpěváci všech možných žánrů. Bylo to hrozně obtížné dát dohromady, dodržet všechny hygienické podmínky. I jsme se kolem toho hádali. Bylo to riziko, protože jsme nevěděli, jaká bude reakce a nakonec se ukázalo, že to nejenom mělo rekordní sledovanost na kanále ČT Art, což tady na veřejném rozhlase můžeme říct, ale opravdu jsem dostal jako desítky a stovky pozitivních ohlasů, ale co víc, jako i od operních milovníků, jako od lidí, kteří chodí jenom na operu, a psala mi spousta lidí, že si prostě doma otevřeli víno, skleničku, poslouchali muziku, konečně se dívali na něco jiného než na detektivku, ano. Že si uvědomili, jak se strašně těší, až zas půjdou na nějaký koncert a že to byla jedna z nejhezčích věcí, které viděli. To mi udělalo radost a to právě mi přináší ten optimismus, že lidé se nejenom do divadla vrátí, ale že si ho budou vážit ještě o trochu víc než před rokem. No, já si myslím, že se lidé skutečně těší, protože soudím z ohlasu svého okolí, kteří říkali, ti lidé jsou naživu, sláva. No, přesně. Jo, to jsme tím taky chtěli říct, že všichni žijeme. A taky, že se máme rádi, že to není tak, že se hádáme a že jsme všichni nervózní a bojíme se o příležitosti a teď se budeme loktama strkat, kdo se dostane k lepším dotacím a pobídkám. Je to zase to, co říkám, buď budeme všichni pohromadě si fandit a budeme přát všemu dobrému, anebo začneme válčit o nesmysly a prohrajeme všichni. Děkuju moc, že jste přišel. Jan Burian, generální ředitel Národního divadla. Český rozhlas 2. Rádio, které vás baví.